Vážená paní ministryně, vojáci, vážení hosté, vítám vás na velitelském shromáždění. Vyhodnotíme rok 2021, který byl znovu složitý a dlouhý. Já dlouhý nebudu a řeknu to stručně. Dobrá práce. Dřeli jste bez ohledu na čas a za to vám děkuji. Máme stabilní podporu veřejnosti a velice solidní podporu politické reprezentace. Covid nás prověřil, ale uspěli jsme. Poradili jsme si jako vždycky. Pro armádu se podařilo nastavit kurz a odstartovat přezbrojení. Jsem si jistý, že naše letadlová loď pluje správným směrem. Jsme vojáci, takže hned na úvod musím připomenout napjatou situaci na Ukrajině. Je to krize ve východní Evropě. Je to krize, která je blízko. Nemůžeme se tvářit, že se nás to vůbec netýká. Jasně se potvrzuje, že svět není a nebude bezpečné místo. Proto platí. Potřebujeme NATO, potřebujeme modernizovanou a připravenou armádu, víme, co chceme. Zdůrazňuji, že to nejsou prázdná slova. Osobně za tím stojím. Dnes budu několikrát mluvit o těžké brigádě, protože ta nás všechny pálí nejvíce. Na to právě hodnotí naši armádu a asi nikoho nepřekvapí, že největším nedostatkem je zpoždění u těžké brigády. Naší povinností je budovat individuální i kolektivní schopnosti podle článku 3 Washingtonské smlouvy. Zdůrazňuji individuální a kolektivní. Ne jedno nebo druhé, ale obě dohromady a zároveň. Pokud nejsou splněny capability targets, jsme vždycky kritizováni. Navíc se dlouhodobě dostáváme do paradoxní situace. Nákup BVP stojí, ale menší projekty běží. Z pohledu na to může vypadat, že dáváme přednost jiným projektům. Nelze ovšem zastavit modernizaci, například speciálních sil, jenom proto, že stojí modernizace těžké brigády. Modernizaci AČR je třeba vnímat komplexně a nejenom jako jednotlivé kroky. Z pohledu Aliance je těžká brigáda prioritní závazek. Z pohledu národní bezpečnosti je zaostávání těžké brigády hazard. Asi každý náčelník generálního štábu uvítá, že rozvoj armády je prioritou vlády a ministryně obrany. Jsem nadšený z jasné podpory modernizace a rozhodnutí vydávat 2% HDP na obranu. Máme tady unikátní situaci. Naše priority se téměř na 100% shodují. Pojďme tyto myšlenky společně realizovat, my v armádě proto uděláme maximum. Víme, co chceme a na tom se nic nemění. Jsem rád, že směřování modernizace armády bude pokračovat. Před 4 lety jsme si stanovili 5 prioritních linií a přesně definovali, jakých efektů v každé z nich musíme dosáhnout. Kromě BVP se všechny podařilo splnit. Nestalo se to samo, nestalo se to za den. Pracovala na tom spousta lidí a všem ještě jednou děkuji. Podařilo se nám naplnit projekty rychlého dopadu, ruční zbraně, balistika, noční vidění, taktická výstroj a další věci. S výjimkou BVP se podařilo dotáhnout všechny strategické projekty. Děloráže NATO, Šorat, MADR, CBRN vozidla, vrtulníky, RBS nové generace, obrněné transportéry Titus a další věci. Nové schopnosti běží podle plánu. Rozběhly se kybernetické informační síly, prapor nasaditelných sil v rakovníku, výsadkový pluk a prapor bezpilotních prostředků. Nový systém velení a řízení jsme během covidu prověřili na ostro a funguje. Máme slušné výsledky náboru, a to navzdory finančním škrtům. U posledního bodu se ještě zastavím. Snížení rekrutačního cíle na roky 20 a 2021 považuji za chybu a nikdy jsem se tím netajil.
Nemůžeme se tvářit, že takhle se nám podaří dosáhnout naplněnosti 90%. A když se podíváme do vlastních řad, v náboru do aktivní zálohy se udělal kus systémové práce. Ale proces je zbytečně dlouhý a komplikovaný. My se snažíme armádu zmodernizovat a odstranit byrokracii. Ale tady máme království z minulosti. Nechci se nikoho dotknout, ale přístup některých KVV je rigidní, bez jakékoliv invence, a to navzdory soustavnému tlaku na změnu. Jak říká můj kolega od námořní pěchoty generál Metis, když smícháte 10 skvělých lidí se špatným procesem, proces vyhraje v 9 případech z 10. To bych podepsal, protože máme spoustu skvělých lidí, ale příliš mnoho špatných procesů. Náš akvizitní proces někdy připomíná výstup na Mount Everest. Trvá dlouho a když je špatné počasí, musí se sejít zpátky do základního tábora. Oceňuji, že mnoho procesů se podařilo zlepšit a změnit. Máme 4letý cyklus přípravy od koncepce k implementaci. Taktický stupeň se podílí na konkrétním vývoji, je lepší se zapojit, než jenom nadávat na sociálních sítích. Zpracovali jsme komplexní implementační plány. Specifikace připravujeme s předstihem. Rigidní myšlení už v armádě České republiky není na hlavní koleji. Neustále je třeba mít na paměti, že operační požadavky, plánování a akviziční proces musíme neustále vzájemně synchronizovat. Ještě jednou BVP. Nikomu z vás nemusím vysvětlovat, že potřebujeme nová bojová vozidla pěchoty. V krizi kolem Ukrajiny vidíme, že železo pořád hraje významnou roli. Na hranicích tam nestojí armáda počítačů, ale vojáci, tanky, bojová vozidla, děla, raketomety, Iskandery nebo letadla. Současné bezpečnostní prostředí stále ukazuje, že na hranici konfliktu se vždycky budeme bavit o kvalitě a množství zbraní a počtu vojáků. Na podobné krize se musíme připravit. Naše těžká brigáda je zranitelná. Česká armáda má logicky těžiště u pozemních sil. Nedokončená modernizace těžké brigády je bohužel dluh pro mého následovníka. Mrzí mě to, protože jsme do toho všichni vložili mlaky energie. Udělal jsem, co jsem mohl. Věřím, že se nákup BVP nespozdí o další roky. Pandemická krize ukázala, co všechno jako armáda dokážeme. Odpracovali jsme 2 roky non-stop a nikdo si nestěžoval. Armáda byla vždy a všude vidět. Když bylo potřeba, nastoupili vojáci. Všem děkuji za profesionalitu a nasazení. Máte můj respekt. Dokázali jsme se přizpůsobit a reagovat na každou situaci. Využili jsme příležitost. Akcelerovali jsme kariérové kurzy a zavedli e-learning pro aktivní zálohy. Takhle to má vypadat. Vznikne nějaká potřeba a okamžitě se to vyřeší. Je absolutně nepředstavitelné, že jsme se dostali do situace, kdy se vleče dokonce i vyřízení urgentní operační potřeby. Před 20 lety jsme takový materiál měli za pár měsíců na dvoře. Dneska v některých případech ani po letech nemáme výsledek. Pokud se to nezmění, v budoucnu budeme pořizovat technologie, které budou zastaralé, ještě než nám přijdou do skladu. Covidová krize nám ukázala, co to je a jak vypadá strategický šok. Není to jako u dopravní nehody, kde každý ví, co má dělat. Nejde o rychlost a profesionalitu zásahu. Strategický šok nemilosrdně prověří odolnost státu. Armáda uspěla, protože dokázala nahradit nacvičené postupy adaptací a schopností okamžitě se přizpůsobit a reagovat. Potvrdilo se, že armáda je cvičená právě na tyto situace. Od toho tady je. Proto jsme mohli vojáky poslat do nemocnic, na odběrová místa, postavit call centra nebo datová centra. Už před rokem jsem říkal, že se musíme vrátit ke své hlavní práci, a to je výcvik. Příprava a dohánění dovedností.
Letos to platí dvojnásob. Čeká nás hodně práce do budoucna, co je podle mě zásadní. Za prvé, adaptovat se na nový koncept NATO vedení boje NWCC, adaptovat armádu na nové pojetí boje v multidoménovém prostoru, za třetí, dokončit pravidelnou novelizaci QUATCHER, za čtvrté, kultivovat kulturu připravenosti a ducha bojovníka. Máme za sebou rozsáhlé bojové zkušenosti, tak ať z nás nejsou kancelářské typy. Pokračovat v projektu jsme jedna armáda společně s vojáky v aktivní záloze. Neustále se adaptovat na nové hrozby, být připraven dělat zásadní vojenská rozhodnutí na základě detailních znalostí a dynamicky se vyvíjejícího bezpečnostního prostředí, jak se říká v Alianci. Mějte odvahu poskytnout ničím nezabarvené a nepřikrášlené vojenské doporučení. Vážení velitelé, armádu jsme potáhli pořádně dopředu. Přeju všem hodně štěstí a díky za skvělou práci.